Já to přendám. Já to přendám, já jsem víc přendám. Já jsem čedar. Čumil zase. On hejbnul nohou a ne třeba. No čumil. Teď jsem hejbnul rukou a ono ne. Koukej se na to, Davčo. Nepouštěj se. Nemalej direkt. Ale front flipa. Víš, jak dělá to na front flipa? Božtěj, párku. To je ten no. To pak je skvělý rejžek večeři. Jak to říkala Lenda? Ty to nepamatuj. Takhle to vypadá hustý, že jo, kdyby to bylo triko z dlouhé. A rád to triko z Miky, no. Kde je ten Radek? Můžu ukládat tu Pavlušenku, že jo? No. Představ se u nějakého surfu, jak to má Radek a teď by vyndal ten kapesník. Ne, to je mutace. A Radek je zmutovaný skateboard. Představ si, že by třeba místo skateboardingu hrál šachy. No. Asi jo. Tohle je dítě. Nebo sluníčko. Nebo to je banán. To je banán, počívá. To je ale fakt banán, že jo? No, ty jsi mandarinka, vole. Přenesem to dýchko. Tak jo. Kam čumíš? Jsem něco slyšel, ty ne. Ty tady slyšel. Fuj. Kam čumíš zase? Vole, mi pak přes toho králíka jde ta vlna. Jako jak šlape, tak to odvytáhne takhle. Názorně vám ukážu toho králíka, který ho myslí. Já to mají jako střechu. Víš co, mě tam nepršelo. No normálně tady. Já vím, kde jo. Tady ta vlna. Ne, na ty druhý. Tady ta. Ne, tady z té strany. Jo. Tak počkej. Tak přes něj ta vlna, nebo to plave ta voda dál? To je vlna, vidíš? Podle mě to má buď jako střechu. Aby něj nepršelo, ale aby mohlo svítit sluníčko. Ne, aby ho nespálilo sluníčko, vidíš, jak je schválně za tou vlnou. Rádi dostal boty, ty dva fanty. Tak streetový, tak to asi nosit nebude. Já umím maňáska, chceš vidět maňáska? Ty jsi maňásek. Ukážu maňáska. Já jsem nadaný loutkoherec. A něco udělá. Jsi si dal ty špinavý. No, ale takhle je to pustý. To vypadá jak voják. Jak co? Jak voják.
No, ty taky bude. Jak se jmenovala? Taková ta střílečka. To je hustá ponožka. U nás je v tom bílém oblečení, ne? No, duchové. Ty malek to je na ty držky. Tak čo? Ahoj, Čau. jak se máš? Dobře. Nechceš jít blíž? Nechci. A můžu já jít blíž? Nevím. Asi tak připojď. Tak jo, tak jít. Guys, I had a very day. Boris, how are you? I'm fine. I'm fine. I'm very fine. Yes, I do. I do Schmeckt Lackficken. Go unsere Wachen bisschen stach und quasen. What denn intro der Quattro Domano? Merci. Au talk, je m'appelle Claude. Allez. Oi, ba. Buenos dias, gracias. Dos megos? Eis megos. Fegos, tregos, chavagueros. Yes, I'm yes. Jak se mluví v Itálii? Jo. Buongiorno, Emiliano. No, ale to je ve Francii, No, ty to je nevím. Itálie. Buongiorno. Ty ráda to na to nevidím. Buongiorno, Quasimodo. Quasimodo. To je normální ženský jméno. Jo. Měla hladná. Du. Emiliano, Femiliano, Quasiliano. Vajdo, soj, gasoj. What? To už není italština. A teď je tu. Gracias, sex on me? What? Do sex with me? What? Chtěla bys jí mít sex so mnou? Hey. Do you want sex with me, baby? Yes. Say some no sex. Sex? Já. Vaginální oblast. Magnální ponožky. Počkej, takhle to je, takhle. Takhle, čo? Nicht condom, bad sex. Kámo, nepřines to dívku, už teď ztrácíme poměrně delší dobu našeho života. Už jsme tady sedíme 14 let? To jsme mohli být někde v Austrálii. Jsem nový člověk. Mé jméno zní Karburátor. Víš co, Terminátor, Karburátor. Víš, jak je tam nahej? Jak tam vlítne do toho města nahej? Tak já se sleču, aby to bylo stejný. Tak dělej. Já se sleču, aby to vypadalo to. Ale musíš si mě představit novýho. To nejde. Takový jako velikost akorát. Teď mluvím, jak se mám něco nebaví, to dám dost dlouho. Takže
Vážený pane předsedo, dnes jsme se tu slyšeli, my jsme řešili školství a ne Becherovku. Ty vole. Tak já mám nápad. No, jsem to dal. Já jsem ho snět. Co tam děláš? To jsou tedy.